Nazdar, máme středu 24. srpna, 2 hodiny odpoledne a je to přesně 2 měsíce, co jsem v Calgary. Nastala menší změna plánu, asi před hodinou mi psala e-mail paní z agentury, že pozice, na kterou jsem měl nastoupit vlastně tenhle týden, respektive zítra jsem měl jít na školení, se otvírá až 22. srpna, teda srpna, září, 22. září. Ale nabídla mi tam nějakou jinou pozici taky ve Walmartu, jestli bych měl to zájem, tak jsem jí hned volal, že zájem bych měl, protože peníze potřebuju. Měl by si začít už pátek, no je to, vlastně jsou tam 10-hodinové šichty, pracuje se od pátku do pondělí a mělo by to vlastně začínat v 5:45 ráno a končit by se mělo ve 4:15 odpoledne. Takže tam teďka jedu s ní zase probrat nějaký papíry, asi nějaký školení bude, asi zítra předpokládám, tak jsem na to zvědavý a uvidím. Dneska to v agentuře bylo rychlý, vlastně jsem jenom dostal tady nový papír, no je to vlastně zase na jiný adrese, teďka nevím kde to je, tamto předtím jsem měl 37 km ode mě půl hodiny jízdy, bylo to naštěstí po dálnici, takže to by nebyl takový problém, no. A v pracovní doba je zase nakonec změna, protože tady už někdo prej to vyfoukl tu pozici. To mi dneska bylo poslána v e-mailu, takže bych měl pracovat vlastně od pondělí do čtvrtku, no a od 5:45 ráno do 3:30 odpoledne, no. Takže by to mělo být asi zase desítky, předpokládám, sice to moc nechápu, protože to jiný, ale to je jedna. No takže jo, a začíná to tenhle pátek teda ale 29. což je asi pondělí, předpokládám, no tak jsem na to zvědavý a teďka pojedu domů, pak půjdu asi na kolo to chvíli provětrat, protože konečně už je zase pěkný počasí, teďka 2 dny nic moc, tak toho musím využít, dokud to ne. Takže jsem byl na kole, teďka se tady grilluju k večeři nějaký kuřecí maso, no a dneska nám přišel e-mail ohledně nájmu, jak to budeme mít dál. Máme vlastně na výběr 2 možnosti, buď se odstěhovat, když nám nájem skončí, anebo si obnovit vlastně pronájem na další rok. Případně to lze domluvit na kratší dobu, ale tady upozornění, že nájem není možné ukončit v měsících, jako je november, december, january nebo february, takže v podstatě si to nemůžeme prodloužit na méně než další 4 měsíce, což je v celku jako nic moc, no tak to nějak budeme muset s Frantou prodiskutovat, co dál.